Páňanámové, vítám vás Dark a z Ork Must Die 2 a je tu se mnou, co to je? Je to pták? Je to orel? Ne, je to Humanfly, a ne Chris z Indiana. Oh. Zdravím tě. Tak to neomrkávám terén. On tu omrkává retén a já se tu kochám našima lustrama. A vítáme vás zpátky u Ork Must Die 2 a pokračovania a vypadá to, že chalani půjdu asi iba zatať z tejto brány. A potom aj z tejto, takže ja to tu vošahám dáko. Počka, tu sú tri brány. No, vyzerá to tak mňamkovo. Co je tady hory? To je mostík. Mostík, sexy mostík. Ani to jo. Tak ale počkat, to je ty, divné. Ale oni to budou chcet obehnout z jedné a z druhé strany. Oni můžou jít spodem a i vrchem. Kam má Jo, je tu se dá šprintovat, to jsem nevěděl. Ale teoreticky... Ne, oni po těch schodoch nebudou chodit. Tady má. Dívaj, šipky jdou iba po cestě. Tak je pravda. Takže oni, tady toto je asi iba tak na také ty strategické místa, že se můžeš šupnout... Lučešníku, víš? Mm-hmm. Asi. Který za tát ještě nemáme a já se podívám, co nám nabízí se v naší... Toto točidlo tu asi nebude potřeba. Vystřelováky, kameně asi také ne. Určitě jsem... Nová zbraň, sexy. No, tak já to berem troška hardkorovo. Beriem zpomalovače. Aktive heal self and allies. Já to můžu healovat. Takže ty bereš co? Jo, to co je? Medium Orc Warrior, Heavy Orc Warrior. Oje, půjde Hunter. Půjdu vybuchovači. Půjde Troll. Půjde Mental. Crossbow. Ogr. A hlavně musíme něco vymyslet na těch rychlých. A já si myslím, že to by bylo nejlepší kombinovat prostě tvoje pastě s mojíma. No. Prostě, že ty bys tam dal třeba zpomalovat. A... Tak koukni, jak jsem to já urobil. Pozrem, asi si zaberu trpajzlíka, jináč to nevidím. To je co barikáda. Trpajzlík je drahý, toto si radši zaberu. Ukaž se. No, to je dobré a já bych to mohl zkombinovat, že jsem dám takto jet a takto jet. Jo, a ještě si nechaj penízky. Aha. A pro jistotu radši ještě dej, ještě si to prezifra musíme dát sem. Tu nepůjdu, lebo vidíš na mapke? No zatím prvou wave nepůjdu, ale potom druhou půjdu určitě nějakým štýlom. Tak můžu to pozichrovat, že dám takto jet a takto jet. A ještě se můžu naházet takto a už nemám prachy. Bo, nabijeme svou sexy gulu. Tak si kulička, ty můžeš vlastně lavískovat. Jop, a budu lavískovat. Dobré, tak šupneme se do tyhu. No Bude... tak se jdeme zgečkovat, takže připrav se. Gečko, už jsem to zgečkoval. Ty vole. Jo. Co ty napečeš, jak to rozorvali tě dve. Oh, sexy, teď to tam narvu. Svoj sexy gul. Pojďte cigánčata. A heavy půjde se lavískovat a hen ten heavy se půjde lavískovat. Budu se milovat, množit a sexovat. To bude tak awesome. Já se na nich len tak podívám. Jo, já nemám manu. Hezky! No, pěkně jich to rozmašíruje, pozri na to. Pěkně jich to ostříkává. No. A já vyzkoušám toto. Hezky. Triple combo. Nestíhám trošku, jak si kýjete ho veľa. Jú, mana, potrebuju. Oh, to je masakér. Viděl jsi to? Jak jsem ich zmrazil kompletně? No, viděl jsem. Tak to bylo hodně kruté.
Jsem ani nečekal, že... Jo, jen tam je olej. Dobré mi. Využívám výhody našej. Nespadla ještě někde mana. Jo, je lepka. Lepka. Máme ju, papina. Dobrý. No a... new door is opening, já jsem ti to hovoril. Ale ty druhé. Kené podlahy. Tak to aspoň. O, oni jdou až z těch druhých, sakra. No však to... Tak ty si ber ty jedny, já si zaberem ty. Dobre. A budem se to nějak snažit. Ty bys měl dávat větší damage, keď tak oni jdou vlastně ještě... Jo, to bys mělo jít. Laviskujte se. To bude... To laviskování dobré zdržovádlo, ty kokos, lebo oni už všetci po něm. Já se jim budem snažit dávat nějakým způsobem headshoty. Aspoň na to blízku. Do nich, cicky, lovte sa, milujte sa, množte sa, no, ja ceckujte sa. Tvoju stranu odklidenú. Ne, on ide horem. Ne, Forest, ne. To je nejaký odvážlivý vec. Dobrý. A další dvere otevríte. Ty vzadu. Kusino, tak ty, to ty budeme ešte muset asi pozichrovat. Albo teoreticky, ty bychom ani zichrovat nemuseli, alebo museli. A dávali to sem. Víš čo, já už zichrujem čokoliv v této hre. Je to čo nie je ozichrované zicherom. No, s tama to jich moc nejde. Ne, to je velmi zlé. Co pak? To jsou ty malí a oni jdou všetci vrchem. Ne, já jsem skapal, do prdele. Tak toto je... Husté. Kde jsou? Pojď se, běžte. No, takže nakonec asi běhají vrchem. No. Jo, dobré. Bombáci nám pomohli. Tak budeme muset zichrovat asi jen tam... Ne spodek, ale... vršek. Ne. Zhyň, ty by... Ježiš, tady jich je. Počkaj. Ne. Wolverine ma išiel zahlušiť. Tady máš. Co to je, Kristove rany? Tak jo. Musíme tady hore bych byt tebu dal nějaké zpomalováky do tehoto, lebo oni utekají tadyma. A tady jdu hlavně ty rychlí. A tady, to, tady bych to šupil, no oni mají... Jo, oni tady jdu iba vrchem. Tady spodem nepůjdu, takže to je dobré. Spodkom těž pojedu. A-a. Těž druhá čera je tu. Jedna jde... Aha. Jedna jde tak hore a druhá jde tak dole. Ale myslím si, že nejlepší by bylo tady. Prostě já bych šupil, ty šupni tady prostě, no, takto nějak čtyři zpomalováky za sebou. A já bych to mohl pozichrovat třeba takto, takto. A ty bys mohl dát ještě, pojď sem, lez si máš nějaké prachy, lebo čo máme teoreticky je dost peněz. Na druhé straně ještě potřebujem. Jo sakra, vidíš, oni půjdu aj tady. To jak se tam... Jo. Jasně. No já už nemám penízky, takže jedině... Tak počkaj. Chtěl by si tam ty práskol dačo? Prodaj jich? Tady toto není dobré místo. Dáme to tady, na tuto stěnu. Tak toto daj. Mhm. A... Já to... Daj tam ještě sem ten třetí. Tak, já to dám takto a sem dám zmrazovač. A ještě jich poškádlíme tady. Trochu. Posprujujeme. Polatkáme jim háro. Jak se správně hovorí. A ještě co? Ještě by to chcelo prionem něco pozichrovat. Tady. No, kde tu to? Máme tuto. Ono teoreticky tě lustre nám ještě dost pomůžu, keď jich zostrelíme, to je jedna z věcí. No, lustre. To bude, ale to budeme muset využívat hlavně, keď bude nějak velká hromada. No.
Dobré, já jsou asi... Počkej, tady někde tuším penízek. Albo to je flaška? Jo, tu je penízek! To je marha, tak to se schovávat před námi. Však my jsme si tě našli peníze. Peníze, my si vždycky najdeme. Dobré, tak... Tak já... ideme se zgečkovat ještě raz, jako dvakrát za večer, také to gečko dávať. Fú, a myslím, že bude ještě 4, 8, no ještě jedna minimálně bude. No, fú. Počkaj, to oni na antré prešli? No, malinký. Ty vole, to jsou mý žmetci. Oh, tak ideme na to. Tak najprv jdu z týchto dverí. Mentál ide. Keby len mentály, ale aj archerovia. A tak archery jsou v cajku. Dobré, já to tam tak lavískovat, co snažím. Jo, máme lepku. Paráda. No a už mi tu jdu dementory. Já ho lávnu. Shit. Sakra, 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 já to toto budu jsem tady... Toto jsem neočakával. Dobré, mentály. Ježiš. To kolko těch mentálů? 4? Jo. Dobré, tuším za to pohodička. No úplně o ničem jsem to dal. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak. Zichrenzi. Tududu. No už to dám ještě sem. Ty vole. To jsou nervy. Ha. Nevím, jak to prežívají naši diváci, když to pozerají. Tak to nevím, doufám, že jsou silno napětý. Tady už jdu ceconi. Mana! Tak to využijeme takto. Toto je fast masaker. Dobré. Životy, jak tam životy? Neumírej, foresty. Já to prežijem, až tady v lepku beriem exkluzivnu na PCčko. Sakra. Tady hore nám to nějak. Prosakuje. Prosakuji. Zhyň ty bydná ludro. Ježiš. To co tu je? Ne. Nemám manu. Sakra, to není dobré. Toto, ty vole. Vyšplouchli. Ty kokos, to ne. Co je? Oni... Ne. To není dobré. To ubráníme. To si robíš. Musíme to ubránit. Teraz nevím, či počujete moje horlivé pohledy. Já klikám také o 106, jak šustí drák doslova. Laviskujte se. Co to je? A friško hore nám strašně moc procházeli. Jak to, že se neaktivovali tyto pastě? To co bylo za šmejdu? Já si nevím. Tak. Ale dávám ti stropné ventilátory. Stropné ventilátory. Dobré, a to tu má trošku... Ježíš, to co je? No tak toto nám dá celkom zabrať. Toto myslím si, že... My jsme aj teoreticky mohli dát, ale... Doufám... Mincar, peniaze. Ježíš, to kde se tu berú? Všade moc. Ježíš, hore. Ježíš je hore. Ježíš! Ježíši. Seš to... Oh. To co je? Za troll, doslova je troll. troll. Že se toto snažím nějakou ubránit. V pohodě, ty máš ty stuny, to je perfektní. Headshot. Jo, penízek. A další strýček. Trejda z Ubejda.
Peněze. Tak a pot ještě raz, no bum. Ještě někde. Bum. Tak. Peněze. Ty vole. Tak toto je dneska hardcore, už od začátku. To je mega. Já sem dám ještě tak toho re kameně. Ty by snad mohli pomoct. Aj keď nevím, či pomáhají ty kokos, ty kamene. In my side. Tak. Tak. No já se pokusím tě schody nějakým způsobem zajistit, lebo to je... Oni nám hlavně vrchem prechádzají, co jsem si tak všiml. No však to... To úplně na houby. Čeká, tady má jde jak... Jo, tady je rift. Tak to... No já dám tě ostně na zem. Já nemám prachy, sakra. Není tu nějaká mincička? Někde něco? Asi ne, no. Sakra, nemáme peniaze. Tady je mana. Peniaze. To je jaký freestyler. Porad. Pán peniaze. No počkej, že bych toto prodal a toto hel. Šupnu daj sem. No to by možno šlo. Už tu těch archerů, to jsou strašné pecky. No. Ani nehovor. Když si představit tady takto festrádek, jak by to dávalo damage. Bylo masakér. Dobré, jdeme se zgečkovat. No, tak vyzkoušáme. Co bože. Nás čeká, chill? Čeká na sadomaso. Mentál. Tak, ty se lavískuj. Ty se také lavískuj. Jú, pan vybuchovač. Ty vole, na hlavu mu mierím porád a stále nič. No, šrotuj ty! Já využiju. No nič, a jdem ten... To horné poschodě ještě očekávat. Co mě zabilo? Mě zabili vlastné one? Lol. Hlavisko veci, one, ty věci? Ne, oni. Normálně. Já jsem běhal mezi nich a ne, prostě dal jsem to mega zmrazení a prostě jsem iba umrel. Nechápem ty proč, brdě. Jak, s kým. Je, paní trolové. No, dostříhla, jo? Dobré. Dobré, peniaze. Peniaze. A hore ide pan Ogr, takže tebě zlavískujem a ještě aj tebě zlavískujem. Jak sa bijú chalani? A ještě ich zmrazím, že jsou to oni. Hopa! A všiml jsi si, jak sa peniaze rozšírili? Mhm. Pekně. Next wife. No. Next wife. Next wife. Jo, next wife. No, tak já si toto ještě poštengrujem s týmto tu. Tady by se to možná ještě... Tak. Hop. A. Dobrý. Zhyňte do nich. Killstreak. Killstreak. Killstreka. Au. Vůbec mu nevadí, že mu pálím do chrbta. Absolutně nič. Je zaujatý svým lukom a šípom. Ježiš, tady někdy zakričal mámy. Normálně jsem čul mámy. Tak byli rychle odkojený, veš? No asi. Ježiš, vršek, vršek, vršek. Malinkatý. Ne, vršek, no. Dobré, v pohodě. Vršek je v poho? Aha. Jo, už to máme v cajku. Ty vole, ani ta láva moc nějak nepomáhá, to se mi nelúbí. In my way. Tak, tady to pozichujem tak, tak, tak. A tak. Dobrý.